chvíli přijede k vám. Ano. Dopis jsem dostal. Rád na Petra ve svém paláci přivítám. Don Pedro přijde s Claudiem, mladým Florentianem, který se v bitvě také velmi vyznamenal. Byl se velmi udatně. Vrátil se s nimi i pan Benerecto? Žádný šlechtic tohoto jména ve vojsku nebyl, madam. Sestřenka má na mysli pana Benedika z Padovy. Ach tak, ten se vrátil a srší vtipem jako vždycky. Řekněte, pane, kolik mužů zabil a snědl v těch válkách? Prokázal v válkách dobré služby, madam. Zplesnivěl vám proviant a on vám ho pomohl sníst. Je to statečný jedlík a žaludek má silný. Je to statečný voják, madam. Nemějte to neteři za zlé. Ona a pan Benedikt si vyhlásili veselou válku. Jak se vidí, jsou jak sešní. Pořád srší vtipem. Zácní pánové, právě dorazili. Vítejte, zácní pánové, v paláci vládce Messiny Dona Leonáta. Vítám vás, kníže, i vaše společníky. Prosím, přisedněme k hostině. Má dcera Héra a deteř Beatrič vám budou dělat společnost. Prosím, vyprávějte nám, co všechno jste v těch válkách zažili a provedli. Děkujeme za pozvání, ale nechceme zde přítomné dámy zatěžovat povídáním o útrapách války. Ostatní, mladá dáma Héra, je celý taky. Jste ráda slyšet, máte zásného otce. Mladá dáma ovšem za nic na světě nechce být celý taky. Ty rašící vousy si jistě ráda odpustí. Mluvíte do větru, signore Benediku. Nikdo vás neposlouchá. Ale vida, drahá slečna nafrněná, vy ještě žijete. Což pak by nafrněnost mohla umřít, když má tak vydatnou potravu jako pan Benedik? Zdvořilost se hned změní v nafrněnost, když se k ní přiblížíte vy. Pak je zdvořilost pěkná potvora. Jisté však je, že kromě vás mne všechny dámy milují, ale já nemiluji žádnou. Co? Jak nevýslovné štěstí pro ženy. Nápadník jako vy je hotové neštěstí a já chci spíš psa, co štěká na brány, než mužského, co by mi přísahalo lásku. Kéž vám toto bohulibé rozpoložení mysli vydrží na věky, madam. Nějaký vzácný pán, alespoň nebude mít poškrábanou tvář. Takovou tvář, jakou máte vy, žádný škrábanec nemůže pokazit. Vy byste mohla učit papoušky. Vidím, že vašim vtipům se nejvíce směje pan kníže. Nejste náhodou knížecím šaškem? No dovolte nazvat mé ducha plné řeči šaškováním. To jste si dovolila moc. Když tak poslouchám veselé popichování Benedika s Beatričí, napadlo mne, že by se k sobě docela hodili. Co se štářlívá, to se rád domývá. Tak si myslím, Lana, to, že Beatriči je jako stvořena u našeho Benedika. Ha! Ti dva, pane. I víc týden svoj samým mluvení by se pominuli. Dejte na mne, určitě by se k sobě hodili a myslím, že se nám zarýsuje ještě jedna svatba. Zdá se, že se náš Klaudy zamiloval do vaší dcery. Je to pravda, Klaudy? Ano, pane, již dávno si na vaši dceru myslím a dnes, když jsem ji po dlouhé době uviděl, jsem si opravdu uvědomil, že jí miluji. No tak, pane, Klaudiova slova zní upřímně. Upřímně se o své ochotě. Musím se zeptat své dcery. Héro? Ano, kníku? Doslechlo se mi, že tento mladý kavalír se ti dvoří. Ano, je to pravda? Ano, tínku, Klaudie mi už dávno milí. Je to jasné. Ti dva mladí lidé se milují. Leonáto, stalo se datum jejich svatby. Je to všechno moc narychlo. Takové věci nesnesou odkladu. Ale než se vše připraví na svatbu, pojďme se pobavit. Ale pojďte níž. Já to zařídím. Tak se mi to líbí. Mám nápad, jak přinutit Benedika z Bátrčí, aby se do sebe zamiloval. Je to jednoduché. My přesvědčíme Benedika, že ho Bátrče miluje, a Her, že se přesvědčí Bátrč, že jí tajně miluje Benedika.
Je to jasné? Ano. Tak jdeme na to. Vaše neteř Beatrice zamilovala do signora Benedika? Myslel jsem, že se nesnáší. Vždyť já také, pane. A vůbec jsem nepředpokládal, že se zamiluje právě do Benedikta, ke kterému se vždycky chová tak pohrdavě. Je to pravda, Hera mi vypravila, jak se jí Beatrice svěřila, jak moc Benedika miluje. A že by to nejspíš nepřežila, kdyby tato láska zůstala neopětovaná. To by byla tragédie. Nevidím to dobře, pánové. Benedikt se nechce ženit a útočí proti všem mladým ženám a proti slečně Beatrice zvlášť. Je mi Beatrice líto. Možná bychom o tom Benedikovi měli říct. Raději ne. O to víc by se jí poškleboval a tím víc jí chuděru mučil. Za to by zasloužil pověsit. Vždyť Beatrice je tak krásná, cnostná a ve všem kromě lásky Benedikovi velmi rozumná mladá. Nevím, pánové, ale pokračujeme procházce. Je to možné? Odtud tedy vítr fouká? To nemohl být, že? Vždyť si povídali vážně a mají tu zprávu přímo od Héry. Je jim slečně líto. Tak ona mě miluje. Musím jí lásku oplatit. Sice jsem se nikdy nechtěl ženit, ale co? Žít si mohu dobře i jako žena. Beatrice je krásná a cnostná. To je pravda. A zrovna sem jde. Páni, této sluší. Zdá se, že už není ta zamilovanost vidět. Poslali mě proti mé vůli, abych vám řekla, že večeře se podává přesně v 7. Slečná Beatrice, velice vám děkuji za vaši námahu. To máte taky za co. Jsem velice rád, že jste mi to přišla říct. A mohl bych vás pak té večeře doprovodit. To snad nemyslíte vážně. Trefím sam. Hlavně vy si pospěšte, ať na vás nemusíme čekat. Jak je ta Beatrice cnostná. Ani náznakem neprosadila svou lásku ke mně. Ale já vím, že se za příkrými slovy skrývá nižnice. Kdybych je začal milovat, pak jsem dům a zasloužím výpras. Honem si musím obstarat její obrázek. Beatrice čte besíce. Víš, jak jsme se domluvili. Musíš Benedika vychvalovat. Je mi to jasné, paní. A jste si, paní, opravdu jistá, že Benedikt miluje Beatrici? Kníže, Don Pedro a pan Claudio to aspoň tvrdí. Prosili mě, abych to Beatrici řekla. Jenomže já je zapřísahala, jestli mají Benedika rádi, aby to Beatrice nikdy neprozradili. To se ví. Kdyby se dozvěděla o jeho lásce, ještě by se mu vysmála. Máš pravdu. Ona každého mužského rozsupuje a nenechá na něm chloupek dobrého. Tak prosto, že kostý nesluší. Ovšem, že ne, ale troufal by si jí to někdo říct. Kdybych se slovíčky jenom ozvala, dala by mi co pro to. Jen jestli své sestřence nekřivdíte, protože by nebyla tak hloupá, aby odmítla takového gentlemana a kavalíra, jakým je signor Benedikt. Což o tom, muž je to vzácný. V Itálii se mu žádný, kromě mého drahého Claudia, nevyrovná. A už zítra máte svatbu, těšíte se? Moc, a tak honem mi pojď pomoci na chystat šaty. Moc ráda. Už je mám v jednom ohni. Takhle to tedy je. S bohem skupnosti, s bohem má pícho. Benediku, lásko moje, stanu se tvou ženou. Co je tady nového? Dlouho jsme tu nebyli. Ta válečná tažení mě už unavují. Chvíli si zde u Pohostinného Leonáta odpočineme. Tak co si vysvídil, můj věrný souboráčio? Paláciu Leonáta.
je také váš vlastní bratr kníže Don Pedro a jeho přítel Claudio. Jsem si mohl myslet, že tady ty vyžírkové velice rád svého bratříčka jeho kamaráda uvidí. No a co ještě nového? Zítra je sňatek Claudia a Harry. Opravdu? To je zajímavé. Tak to jsme přišli právě včas, abychom jim ten sňatek přikazili. Dostaneš tučnou odměnu, když teď hned přemluvíš tvoji milenku, druhou hřinu komornou Margaretu, aby se převlékla do šatů své paní a večer si v nich vyšla za svým tajným lencem, který ho budeš rád ty. Já? Jo. A teď upalím. Všechno ostatní je už na mě. Jak vidím, drahý pán, na video právě na ruku. Zdravím tě, bratře, i tebe, Claudio. Jsem rád, že jste se vrátili z válečného tažení trávy. I my jsme rádi, že jsi z nás do nekuane. Milý Claudio, slyšel jsem, že budeš mít zítra sňatek s Hérou. Ale byl jsem svědkem nemilé scény. A jelikož tě vážím, musím ti sdělit, že jsem viděl Héru s milencem. Lež! Tomu nevěřím. Tak se pojďte přesvědčit. Jestli je pravda, co říkáš, jestli mě takhle zradila, zítra jí to vrátím, prostudím jí především v kostele. Zaslouží trest, jestliže se k vám takhle ostudně zachovala. Je to pro mě těžké, ale musím se dozvědět pravdu. Tak, jdeme. Tady. Kapitáne stráží, hlídejte dobře. Zítra vdávám v cenu, tak ať je vše v nejlepším pořádku. Spolehněte se, pane. To doufám. Hej, Konráde! Konráde, kde jsi? Tady! Co je? Dorkuan zaplatil 1000 dukátů. Je vůbec možný, aby jeden podraz vyšel tak draho? Dnes večer jsem byl s Margaretou, komornou dcery pana Leonáta, a parádně jsem si namlouval. Říkal jsem jí Hero. Ona se pak vykláněla z okna svý paní a posílala mi jednu pusinku za druhou. Tohle dojemný setkání z dálky, ze zahrady, sledoval kníže, Claudio a můj pán, který je tam všechny přivedl. A mysleli si, že Margareta je Héra. No jo, můj pán to všechno napukal. Fakt. A oni mu to uvěřili. Claudio byl taky bez sebe a řekl, že zítra Héru především zostudí. To bude průser. Jménem města Messini čte oba zatčení. Já nemám byla nádherná zlatá látka, stříbrná krajka posetá perlami. 10x lepší je nechtíravá elegance. Kéž by mi přinesli radost, je mi nějak těžko. To je jen nervozita, paní. Uvidíte, že budete šťastná. Dobré jutro, milá Hero. Dobré jutro, sestřenko. Jste nějaká smutná? Necítím se dobře. Tak si zaspíváme. Nemám náladu. Světe, zbož se. Vy jste vážně v tom, na to já mám nos. Nech si ty šaškány. Co bych měla být? No přece v tom požehnaný stav. Houby, chytla jsem jednu. Tak cudná dívka a tak chytlavá. Kde jsi vzala tolik veselosti? Kde vy jste ji upustila? Pozor, aby ti neupadla, takže si ji přiší na čepici, místo rolniček. Nemel mi. Je čas, musíme jít. Thank you.
vámi mluvit. Nemám čas. Je to naléhavé. Tak stručně. Zatržel jsem velmi podezřelé zločince. Měl byste je vyslechnout. A od čeho jste vy kapitánem stráží? Vyslechněte je sám a pak mi sdělte výsledek. Vzkaz. Lidi čekají na vás, pane. Pojďme tedy. Překážku, Héro? Ne. A vy, hrabě, znáte nějakou překážku? Ano. Ta slečna předstírá svou cnost a říhoří hanebnost, ne stud. Mluvíte s testy, pane. Je vám dobře? Chci vám položit jednu otázku. S kým jste to mluvila včera v noci? S nikým jsem nemluvila, pane. Říkám to nerad, ale viděli jsme ji, jak mluví z okna. S nějakým sprostým chlapem. Ten se doznal, že je její milencem. Pustila se nám do krasotínka, škoda. Zbohem má lásko, ohavná až pět. Nemá pro mě nikdo na hostinovníku. Sestře, no co je ti? Poslyšte, Maura, ne. Jak je jí? Myslím, že je mrtvá. Strýčku, dělejte něco. Hero, zbuď se. Uklidněte se, my věřím, že ta pedůtka se dopustila říku. Je obětí zlé pomluvy. S kým vás to vlastně obvinili, slečno? Jak to mám vědět? Zeptejte se jich. Je to podivné nedorozumění. Za Klaudia a Dona Pedra ručím. Jestli někdo oklamali mysl, pak v tom má prsty jenom bastardko. Spřada zlé pletichy je pro něj rozkoš. Poslyšte mou radu. Rozlažte všude, že je Héra mrtvá. Držte za ní smutek. Pomluva se hned změní na výčitku. Hned ji budou všichni litovat. Když něco máme, nevíme, co máme, dokud to máme. Až to nemáme, prstíčkem hrabeme a hledáme, co jsme to vlastně měli. Ale teď si musíme pospíšit. Zemřete, abyste zas mohla žít. A svatba bude. Pozdě, ale přece. Jsem přesvědčen, že vaší sestřenici se stala křivda. Co bych jen dala muži, který by tu křivdu napravil? Udělám pro vás vše. Nic na světě. Nemiluji tak jako vás. Není to zvláštní. To je zvláštní. Já také nikoho nemiluji tak jako vás. Beatrič, vy mě milujete. Udělám pro vás vše. Tak zabij Klaudia. Za nic na světě. Počkej, Beatrič. Miluji tě, přísahám. Nech si ty přísahy a dokáž to činem. Jsi zlouby duše přesvědčena, že Klaudio Héře ukřivdil? Vím to jistě, jako že mám duši v těle. Stačí. Udělám to. Vyzvu ho na souboj. Zbohem. Zbohem. Pane. Co tak na supeně, že by vyzvali na souboj? Zjotr, vyzvi moji přímu. Co? Přijmi moji výzvu, nebo rozhlásím, že jsi zbabělec. Zabil si nevinnou dámu a i smrt těžce odpytáš. Čekám tvou odpověď. Proč ne? Aspoň bude sranda. Státe, nějaké překvapko na hostinu? Váš bratr uprchl z Messiny. Bastard jeden. Rukou společnou jste zabili nevinnou slečnu. Tady s panem Holobrátkem se uvidíme, co nevidět. S Bohem. On to myslí vážně. Všechno kvůli Beatriči. Vyzvali na souboj? Smrtelně vážně. Kvůli Beatriči ztratil rozum. A co to říkal o mé bratrovi?
že uprchl. A koho to vede strážný s panem Leonátem? Fanoušek nebo patra? Jelecích je poračil. Čeho se ti muži dopustili? Jsou to lumpové a lhás. O to kecáš ti, Frantíku, jedě. A buď ticho, zácný kníže, vyslechněte mě. Přiznal jsem tady tomu muži, jak váš bratr, Don Juan, si mě zjednal, abych pomluvil slečnu Héru. Navedl jsem Margaretu, aby se převlékla za Héru a vyznával jsem jí lásku. Slečna Héra zemřela na základě falešných obvinění, za níž můžu já a můj pán. Nežádám nic než trest, který patří zločincům. Můj bratr tě k tomu navedl? Ano, a bohatě mi za to zaplatil. Zrada jeho přemazený živel. Spáchal tu podlost. Hned uprchl. Tvůj obraz teď, má milá Héro, září jako dřív, když jsem tě miloval. Který z vás to je? Já ne, já jsem v tom nevině. Ten, kdo vás přiblížil, jsem já. Tohoto odvedl. Já ti dám Frantíka. Sakra. Já ti dám Frantíka. Takže to ty, co křivým slovem zabil mou dceru? Ano, já, jen já. Ne, to si jen namlouváš, ty zloduchu. Tihle dva pánové, v tom mají taky kus práce. A třetí úprch, samý výkvět společnosti. Máte pravdu, ale vězte, že nezřešil jsem ze zlého úmyslu. Já také ne. Odpovědnosti se však nevyhýbám. Oznamte lidem v Messině, jak nevinně má dcera zemřela. Můj bratr má dceru. Jakoby té mé sloka vypadla. A teď jediná po nás bude dědit. Dejte jí tu ruku, co jste slíbil mé dceři. Tím pomsta zahyne. Rád přijímám a ubožák je navždy váš. Teď jdu oplatám. Očekávám vás zítra v kapli, Claudio. A tohodle odvést taky. Ještě si to s ním vyřídím. Pojď za kamaráde. Já ti vrátím, že jsem kátu. A to jsem se 50. Beatrič! Claudio mou výzvu přijímá. Jsi statečný, pane. Volá vás strýc, Maria. Všechno je u vás hůru nohama. Našli se důkazy, že slečna Héra byla falešně obviněna. Kníže a Claudio prostě oklamáni a za všechno může Don Juan, který utekl a zem se po něm slehla. Máte jít i hned. Chcete jít s námi, pane? Chci s vámi sdílet vše. Svatou a vlatyší staň se mou ženou. Budu tvůj manžel, když mě budeš chtít. Jsem vaše stejná, přesto jiná žena, ale můj stejný, přesto jiný muž. A druhá Héro? Ano, přesně tak. Ta první Héra v hambě zemřela, ta druhá, že pořád jako pana. Héra, jak jsme ji znali? Mrtvá Héra. Mrtvá jen, dokud žila lež. Pani, ze srdce se vám omlouvám. Vše je odpuštěno. Děkuji moc. Tak tedy. Pojďme do kaple. Počkejte, která z vás je Beatrič? Na tohle jméno slyším já. Co chcete? Máte mě ráda? Já mám rozum, pane. Pak se všichni spletli. Říkali, že ano. Máte mě rád? Já mám rozum, slečno. Pak se všichni spletli. Říkali, že ano. Ale vy mě nemáte ráda. Ne. Ale já si vás stejně vezmu. Ale
ale jenom soutrvnosti. A já si vás taky vezmu, ale jenom pod nátlakem. Tak už se nám, pánové, konečně ožeňte. Už bylo na čase. Vy jste smutní, kníže. Ožeňte se taky. Ožeňte. Teprve parohy dávají pánům tu správnou důstojnost. Pane, váš bratr Juan byl právě zadržen. Ozbrojenci budou zpátky do Messiny. Až do zítřka ho puste z hlavy. Žádný trest. Ale teď už se věnujme svatebnímu veselí.